Dámy a pánové, já vás vítám u druhého dílu naší série Software Inc. Doufám, že se vám tohle série bude líbit. Já už si přepnu tady obraz. A už jsme zpátky u toho, kde jsme skončili. Já dám jenom pokračovat. A hned jsme tam. Takže tady jsme právě minule skončili. Přesně takhle nám skončila i kamera. Takže koupili jsme si nový pozemek. Máme 1 800 000. A máme 2 zaměstnance, plus my jsme třetí. Takže, jak bychom to udělali? První bychom měli určitě něco postavit, že? Aby jsme mohli někde pracovat. Takže uděláme... Máme dost peněz, takže si myslím, že když uděláme 10 na 10, tak to bude ideální. Uděláme si určitě dveře. Uděláme si vchodové dveře třeba... Půlce asi ne, aby jsme to nějakým způsobem oddělali. Takže já udělám... Tady bude vstupní místnost. Tady by takhle mohla být chodba. Ne, zatím to nechám takhle. Rozděláme to takhle a... Tady dáme takhle záchod. Musíme tam všude přidělat dveře, takže tady dáme takovýhle dveře, aby nebyly vidět. Nebo spíš, aby nebyly průhledný. Protože sem dáme průhledný a sem taky. A důležitá věc. Musíme dát nějaký styl. Takže exteriér bychom chtěli nějaký světlej a modrý úplně. Možná modrý house bychom mohli udělat. Interiér. Vnitřek zdí by mohl být zelený a podlaha by mohla být navíc svítivá. Já zatím tam nevidím moc, takže bych to udělal asi taky zeleně. Uložíme tenhle styl jako základní a aplikujeme ho i sem. Je základní a tady bude taky základní. Tak a máme celý, skoro, až na tady tu místnost. Tady tady ještě taky aplikujeme základní styl, abyste tam cítili bezpečně a kvalitně. A rovnou jim tam přihodíme ten záchod, abych na to nezapomněl. Dám jim tam... Možná lampu. Možná lampu jim tam dám. Jasně, je tam zaj, takže já jsem to udělal o jedno moc krátký, takže já to ještě prodloužím. Takže takhle, zničíme zeď takhle a záchod ten vezmeme možná. A posuneme ho o jedno místo dozadu. Můžeme tam přijat rovnou lampu, aby tam viděl. Tady to vydrží dobře a svítí to víc, takže to vyjde klidně sem. A tady potřebuji, aby už to nedělal rachot. To je tady, tady. A ano. Takže takhle, budeme to mít osvícený. Zatím by to takhle mohlo fungovat. A my ještě budeme potřebovat udělat jednu takhle místnost. Na to udělám takhle, ať to vypadá trochu líp. Aplikujeme na ní styl, základní a dáme sem elevátor. Tady. Takže tady musím udělat místnost. Třeba takhle. Přidáme k ní místnost třeba takhle. Když na to máme, tak proč ne? To je 1-0, ne? Jasně. Takhle, tady aplikovat to jako nemusíme, ale můžeme. Takže tady aplikujeme, co tady taky cítí dobře. A musíme sem přidělat nějaký dveře. A hlavně ten elevátor, aby jsme se sem dostali. Takže takhle. A teď už je to napojený. Tak když pojede tady někdo sedne, přijede sem, tak může jít rovnou sem. Přidáme sem další nějaký dveře. Dáme sem dvojitý dveře. Teď sem dá dostat. Blablabla, jasně, víme všechno. A aby tady nebyla, aby to udržovalo, aby jsme
aby udržovalo teplo a všechno, tak aby se sem nemuseli furt dávat nějaký topení do každé místnosti, protože to samozřejmě dělá bordel. Tady, když se podíváme, tak to potřebuje vodu, potřebuje, je to na 50 metrů, bla, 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 dělá to rámus a takovýhle. Větrák dělá úplně, tam je to i napsaný, že dělá rámus. A když se podíváme na ventilaci, tak ta taky dělá rámus. A jakoby sníží teplotu o 15 stupňů. A když se podíváme, tak tady máme central heating, což je centrální vytápění. To si dáme sem rovnou dvě, protože nevím, kolik jich zrovna budeme potřebovat. A pak musíme udělat ještě klimatizaci, jenomže to je strašně hlasitá, takže my musíme dát někam do nějaké místnosti, kde to zhruba nebude vadit, ale musí být nad zemí. Takže to bychom mohli přidělat ještě. Já to většinou dělám tak, že si udělám jednu místnost, která je větší. Aplikuju na ní místo základní, dám tam jedny dveře, a aby se tam dalo dostat. Tady tudy třeba. A dáme jim tam světlo, ať tam někdo vidí, až tam bude opravovat třeba. A dáme sem klimatizaci, protože to se vlastně dává takhle. Tak já si jenom takhle, to by mohlo stačit. Jasně, tady to nefunguje, proč? Nejsou tady dveře? Jsou, ne? Tak nejsou, prej. OK, dáme se ještě sem. Tak, a už by to mělo být funkční. Je tady, jo. A když si to přepneme zpátky, tak tady vlevo dole vidíme, že kapacitu právě využíváme na 126 metrů čtverečních ze 360, 375. Když se otevřeme tady, tak využíváme 84 na 1, 84,84 na 370 metrů čtverečních. Takže my teď se můžeme pustit do toho, že tady budeme potřebovat nějaký lidi. Nebo teoreticky máme nějaký lidi, ale budeme jich potřeba víc. Tady se na to podíváme. Máme tohodle, to je základ. Pak máme marketinga. A marketér musí mít svoji místnost, to je jasný. To je prostě daný. Ještě si vytvoříme tady jednu místnost. A možná bych rozdělil i tady tu místnost. Vypadá to sice hrozně, vypadá to jako pavouk, ale určitě ještě předělám. Jo, tady budou ty, takže tady to nebudeme využívat. Možná jsem tady mohl ještě o jednu zmenšit, aby to bylo fakt jakože malý, ale to je asi jedno. Nechám to takhle. Takže, aby jsme na sebe viděli trošku, tak si sem dáme nějaký okna. Tady do té místnosti vlastně taky můžeme využít okna. Open gate. Dáme určitě okna i sem. A i sem. Tady dáme okna a můžeme klidně i tady dát okna. Ono to pak vypadá líp, když se na to pak podíváme a aby bylo světlo i tady. Tak, takhle si myslím, že to bude stačit. Kdybychom udělali okno i k záchodu, jak by to asi nebylo úplně ideální. Ale my teď, co nás čeká? Musíme vzít zase stoly. Tentokrát už vezmeme právě tady ty lepší. Takže my máme dveře tady, takže když to otočím takhle, movneme ho sem, vytvoříme duplikát tady a další by mohl pracovat tady. To by bylo úplně ideální pro ty naše tři lidi. Jeden tady, jeden tady, jeden tady. Takže vezmeme si tady tu židli, dáme ji sem. A vezmeme nejstarší počítač zatím. A přidáme jim ho sem. Samozřejmě oni musí vending machine a takovéhle věci prostě musí mít a všechno. Vypadá to, že přidělám ještě jednu místnost tady, abych vlastně mohl využít to, že se můžu dát ten vending machine a věci na pití, jo, na jídlo a všechno takovéhle. Kávovar se musíme dát a lednici asi úplně nepotřebujeme. Killing, ten určitě budeme potřebovat, takže ten dáme sem takhle. Tady má dveře, takže to dáme ještě sem. A tady v té místnosti můžeme dát klidně, jasně. Takhle přesně ne. Dáme to sem. Duplikuj to a ještě to dáme tady takhle a tady. Tak to si myslím, že bude stačit.
Dáme ti sem 2 hodiny radši, aby to fakt šlo, kdyby náhodou se nespozdili. Sem dáme pití, záchod máme, pití máme, jídlo máme. Dáme ještě pár kytek. Pár si myslím, že bude úplně stačit, když se někdo vejde. Jo, jasně, tady jsou dveře. Mluvneme sem. A to si myslím, že zatím stačí. Takže tady ta kancelář bude asi designéra. Tady ta kancelář bude moje. A tady ta kancelář bude designér a marketéra. Takže tam bude potřebovat marketér, bude potřebovat telefon. Já jakožto prioritní programátor budu potřebovat tohle a tady designér a ten bude potřebovat tohle, myslím. Tak dám jim nějaký kytky na stůl, aby tam tak něco měli. Takhle sem ti dáme ještě kytku na zem a květináč ti dáme sem. Tak. Já sem kytky nejdou, takže to dáme sem. A ještě je co? Myslím si, že ještě tohle, to bychom něco mohli dát, když jsme tady a to by stačilo. Takže zařízený bychom to měli. To by mělo být OK. Mělo by to být OK. Takže vlastně to bude OK a tady nám to píše, že v vodě není přístup. Já mu dáme kytku, protože tady jsem. Bude to lepší? OK, asi jo. Takhle by to si myslím, že asi úplně stačilo na ten začátek určitě, protože oni vlastně nic jiného ani nepotřebujou. Jídlo mají, pití mají, teplo jim bude, zima jim taky bude, takže mají asi všechno, co by potřebovali. Zatím budou všichni po jednom, takže já si teoreticky můžu pustit čas a oni stejně přijdou až další den. Máme 2 miliony 700 tisíc a zase nemáme co tisknout, takže musíme to natisknout. Ne vyrobit další, ale kopie a vytvoříme třeba ještě, já nevím, 100 000 kopií, víc už si myslím, že to nepotřebuje, víc už stejně prodeje asi nebudou, protože už to stejně klesalo, nebo možná to kleslo kvůli tomu, že jsme neměli ty kopie a už jsou tady. Marketer jede jak bombič největší a rozpit červený, už to tady taky rozjíždí, už z něj jdou ty jedničky a nuly, když se na ně podíváme zvenku, tak to tady rozjíždí společně, jedou velkou akci. Takže takhle, a my se můžeme podívat, co bychom mohli vytvořit dál, protože vlastně tady to není jenom hra o tom, my si vytvoříme audio roz nebo 2D editor a takovýhle. Takže my bychom mohli vzít našeho designéra. 2Dčko umí nadizajnovat úplně krásně, což je pěkný, to je super. A Lrospy umí 2Dčko programovat, ani moc ne. Takže když ho vezmu a dám ho jako programátora, dám ho na 2Dčko, dám ho tam ještě tak na 3 měsíce. Ano, jde se tam učit a my místo tebe zatím musíme vzít jiného programátora, který bude vlastně dělat support. A to už si tady necháme rovnou. A vezmeme ho taky na 2Dčko, dáme mu málo peněz, protože víc nepotřebuje, přece jenom to bude jenom poskok v naší firmě. Takže 2Dčko, tady ten umí úplně nádherně, ale základní skill je úplně špatný. Ale tenhle to má větší základní skill, takže se ho vezmeme, ještě je good. Tak pojď k nám. Rovnou si tě tady provedeme, Gary, změníme ti roli, budeš čistě jenom programátor, budeš v kóru. A Lrospy teda už nebude designer, ale bude taky jenom programátor. Takže když my propojíme tady ty dvě místnosti, nebo postavíme druhý patro, to by mohlo být ještě lepší. A rovnou by tam celý tým by tam mohl být. Mám to správně? Já mám to správně. Takže cajk, aplikujeme základní styl. Vezmeme náš elevátor, dáme si ho i sem. Takže takhle, máme ho napojený, uděláme kolem něj nějakou zeď. Třeba takhle a může tam být vidět úplně v klídku, stačí to takhle si myslím. A můžeme si tady vytvořit pro core team.
což budou vlastně programátoři, což bude stačit takováhle místnost. Děláme vstup tady. Další vstup bude tady. To bude pro artisty třeba. A další místnost by mohla být... Možná bych to mohl udělat nějak takhle. Ať to tady nemáme všechno jenom takových čtvercích. Ať je to tady trošku scary movie. Takže si dáme, sem tady nepotřebujeme, tady stačí jedna, druhá. A tady už bych dal ty normální, co nedělají hluk. Tady, tady, tady a tady. Tak to by mělo stačit. Jo, tady vidíme přesně, co dělá hluk, jo? Takže tady vidíte, kolik je tady decibelů. A když oni pojedou, tak tady vidíte úplně strašný 80 decibelů, tady mají 40. Tady mají nic, nic, nic a vlastně jeho počítač dělá 40 decibelů. Což je docela hodně, tak předpokládám. I jo, protože jeho telefon dělá hodně decibelů, chápem. Chápem to. Takže tady, a teď když tak na to koukám, tak on tam nemá žádnou knihovnu. Takže mojich pár sem koupíme, aby byl fakt vyskylený a jeho skill úplně sršel z něj. Tak. Co jsem to chtěl, jo, schovat lampy. Takže teďko, co je důležité, když možná se nechám nahoře. Takže důležitý je, aby jsme jim dali ten stůl s tím skillem. Což je tenhle ten. Teoreticky bych ho mohl movenout, ale ještě chci, aby tam pracovali díl. Tohle místnost možná nechám. Tohle místnost bych mohl nechat pro ně, no. A tu druhou místnost bych mohl nechat, tady tu místnost bych mohl nechat pro support. Tam budou stačit tak 2-3 lidi zatím, protože tolik lidí nebo tolik věcí, co se tam zkazí, si myslím, že nebude tolik a kdyby jo, tak náhodou by se to když tak dalo udělat ještě nějakým způsobem. A tady ty story zatím nebudeme dávat, tady sice je větší efektivita, ale to asi nepotřebujeme. Myslím si, že efektivní jsou dost. Tady na chodbě si budete moct udělat kávu, takže dáme vám sem ještě kávovar, espresso. Když nebudete chtít kávu, tak si můžete dát vodu. A nebo si budete moct dát jídlo, takže mám to sem tady, vending machine. A přemýšlím, že bych sem najmul i kuchaře, protože ty pak zvětšují zase, oni chodí ještě na jídlo potom normálně, chodí se jakoby pro ten kuchař, co něco vyrobí nebo udělá, tak se tam pak chodí k němu pro jídlo. A to taky není vůbec špatná věc. Tak jo, takhle bych to nechal, mohli bychom jim sem dát nějaký okna, teda když tak nad tím přemýšlím. Takhle. A tady vám dáme nějaký okna. A tady uděláme okno. Tady z té strany byste taky chtěli asi vidět, co? Že takhle. Tady to bude celý prosklen, celá prosklená místnost. Tady dole koukám, že žádný okno ani není. Tady bychom to tady mohli udělat. Ať je tam co nejvíc světla, když jeden. Takže tak, to by bylo ideální. Takhle si myslím. Tady bychom dáme ty židle. A oni k němu musí jenom takhle, tak jo. Dáme sem stůl, jeden počítač, druhý počítač. Mě by zajímalo, jestli když jim dám, sem dám dva počítače, jestli na tom někdo bude moct pracovat nebo ne. Ale dělat to asi nebudu. Protože bych zbytečně utratil peníze, co můžeme využít jinak. Ale když tak nad tím přemýšlím, tak bych zatím mohl pak udělat ještě třetí patro. A tam bychom mohli udělat. Ok, jdeme pokračovat dál. Tady to zatím necháme takhle, sem najmeme ten, tady by mohl být ten Gary. Tak to sem rovnou dáme. Takže Gary, ty budeš sedět jako první tady u toho počítače. Sice tady ještě není nic na skill, ale něco mu určitě dáme. Aby se byl fakt naskillenej, protože my ti věříme, že tobě to určitě půjde velice dobře. A dáme ti sem rovnou i nějaký kitky. Je škoda, že tady je zatím takovýhle malý výběr, ale ještě je to alfa, mám za to. Takže určitě ještě bude další a další věci, co se sem dají dát. Máme sem kytky 3 před okno, ať to není tak chabí. Budou tady programátoři, takže budou potřeba calculated. Hadíme ho tam.
Pak je tady ještě byl popelník, mám za to, nebo co tady bylo. Někdy jsem tady předtím viděl i popelník, ale ten se nějak bugoval a zase takovou efektivitu pro ty programátory neměl, tak už jsem ho pak ani nedával. Ale koukám, že už ho odstranil, takže už tady asi ani není. Tak, to by asi stačilo. Myslím si, že zatím můžeme dát gauč, čiže bych jim sem dal dolů, do té místnosti sem. Pěkně asi můžem. Tak, je dveře, jasně. Jsem trošku nevychytal. Taková čekárna tady bude. Tady můžeme... můžeme používat všichni. Jasně a... Limit room, co tady to bude? Bude to asi... Využívat ji můžou jakoby všichni, no, ale... No, necháme to zatím takhle, protože to není ani kantýna, není to nic. Jde mi to jenom takový jakože bla bla bla. Takový blábol. Tady nejsou ještě dveře, ne. Tady sem dáme tady tu elegantní lampu. A můžeme to pustit, ať se trošku někam pošoupneme. Takže tady děláme marketing a Lrospy ještě furt dojíždí na support. Takže ani to nestih koukám. Máme 4 miliony a furt stále do kolečka. Ještě to nemáme. Nemáme nic, máme nula. Takže musíme ještě order copies. Takže ono se prodalo přes 100 tisíc dalších věcí. What the fuck? Máme 205 tisíc aktivních uživatelů. Tady když koupíme dalších 100 tisíc, já už fakt nevím, kolik jich mám kupovat. Protože to už je jako docela hukot. A máme dobrý business máme dobrou business reputaci, což by bylo škoda o to přijít. A mohli bychom teoreticky pokračovat tady na tom, ale tady chtějí art, tady nechtějí nic. Ale já zase nebudu stíhat support. Tady si rovnou najmeme dalšího. Dáme si sem programátora na... To většinou bývá tady, tady většinou bývá systém, že jo? I 2D tady bývá. Tak systém na low a dáme ti nejvíc peněz, co si dokážeš říct. Tady má dobrý všechno, ale základní skill, tady ten normál. No, tak já tě vezmu, ale doufám, že pojedeš jako normální člověk a že nebudeš dělat problémy v naší firmě. Takže budeš programátor Zane, se budeš jmenovat a sedneš si tady. Tady bude s tebou Zane, tady. Tak jeď. Ať to frčí, ať to frčí. Máme asi hodně dobrýho marketingového zabijáka tady, co tady jezdí a zabíjí to. Protože když se na to podíváme, tak furt nám jdou prostě many a furt získáme nový a nový lidi. A to dělá hlavně to marketing. Takže zavoláme si IT support, tak nám tady i uklidí všechno. Ať máme klídeček, sice trošku něco málo zaplatíme, ale s našimi 4 milionama, co tady máme skoro, tak nám to moc neuškodí. Takže si myslím, že building, náš zatím buildící A. Takže zase dost, blablabla, losing. Zase ztrácíme. Je vole, kolik jich mám ještě udělat? Kolik mám aktivní životu? 230 tisíc a... Možná, kdybych to zdražil, já nevím, fakt. Ještě můžeme najít 1 700 000 lidí, jo? Takže já, kdybych tam dal třeba 300 tisíc kusů, ať mi vyrobějí, tak mě to bude stát nehorázný peníze, to už se mi normálně vyplatí, abych si to radši vytvářel sám. Ale my zatím můžeme začít pracovat na dvojce. Takže uděláme pokračování 2D ROS, takže make sequel. A my vlastně už můžeme přidávat další jednotlivé věci. Takže já bych dal možná pixel manipulátor, no. Kdyby se přidali tady to, tak vlastně budeme potřebovat jednoho artistu, což na programu je 2,85. A udělá stock library. A docela se zvedne i cena, ale... Tady u toho, když dáme pixel, že budou moc dělat jenom pixel, tak budeme vlastně potřebovat jenom dva programátory, což máme tři. Takže by měl být úplně v pohodě a dva designéry. Už Lerospit neumí na programa design. Dalo by se to za 60, 2DROS, 2.0 by se to jmenovalo. A za 60 a přidáme sem na jaký? Na všechny.
Dáme se to úplně na všechny. Na všechny operační systémy. A dáme developnem to. A počkáme si, až přijde náš programátor, který by měl být, teď by se měl učit, nebo kde on vůbec je. Podíváme se, kde on je. Jo, je ve škole. In class. Takže programuje, učí se programování. Sice nevím čeho, na co jsem ho tam poslal, ale podle mě se učí 2Dčko, jestli jsem ho tam poslal, jestli ho rozpím. Ale OK, nevadí. Nechám to bej. Takže marketér pracuje jako vlk, tady ten jede a tady ten se soustředí na systém, jasný. Takže ten by týko neměl mít práci, si myslím. Má práci. OK. Má 70 věcí, musí udělat. Stíháte to úplně za jeden den. Měli byste. Jo, stíháte to. Podíváme se jenom, jestli jste... Jo, úplně pohodička. Takže kontrakt a... Vy byste vlastně mohli udělat... Horrible, bad, horrible. Asi můžete jako... On je úplně jedno, co uděláte, jo, takže je to asi jedno, takže a typnem tohle z toho rovno to developnem. Vy akorát, ne, nejdete domů, dobrý, je to fajn, je to dobrý. Dostali jsme tisícovku za to. Máme 6,3 milionů, Gryvo, že je nemocnej, si děláš srandu, teď seš nemocnej. Kolik ještě máme, 198 tisíc kopií, OK, to je pohoda. Dobrý, on to zatím dodělá, promotnem to. A možná priorita je větší tady to, protože to je support, prostě support musí fakt frčet. A když to pojede, tak budeme milionáři, budeme úplně za vodou. Podíváme se. A pak v průběhu, jak se budeme dostávat dál, tak bychom vlastně měli udělat to, že zvětšíme tady, celý tady ten kus se zvětší. Tady toho šupneme sem, rozpěhu dáme do horního patra a tady to celý vlastně bude jenom pro recepci, vlastně tam dáme tady ten, tady tu věc, která bude na recepci a to bude úplně libová, protože budeme dostávat za business reputaci, když máte hodně, tak dostáváte strašně velký deal a dostáváte třeba hosting, dostáváte prostě, abyste jim jenom naprogramovali něco, jenom nějaký kód, prostě a nemusíte se vůbec brát. A je to fakt dobrý, je to fakt dobrý. Aha, tak tady jsme to zkazili, protože my jsme to měli developnout a my jsme to úplně zapomněli. Takže je čas si napravit reputaci a vytvořit aspoň dva. Takže se podíváme, co tady chtějí. Mediocre, horrible. Takže tady to uděláme, develop. Tak pojďte, musíte to jako fakt jako zvládnout, protože máte na to 2 měsíce. OK, tak to zatím nevypadá, že bychom to zvládali. Máme 8 milionů, což je super. August a je někdo na prázdninách? Teď máme jeden měsíc, ne? Jak může být jako na prázdninách? Korva je jako na prázdninách, ještě august? OK. To trošku nevychází, ale budeme doufat, že to zvládneme. Potřebujeme naprogramovat tohle, promotneme i tohle. Releaseme obě dvě, protože prostě už musíme a potřebujeme udělat ten support. Dobrý, to jsme zvládli. Support máme akorát ideálně. Ideálně jsme to zvládli a už zase nemáme prostě žádný kopie. Takže koupíme dalších, já už nevím kolik. Prodáno máme 710 tisíc kopií a 96% marketér to úplně dává, prostě úplně tam zandavá. Takže asi 100 tisíc posledních kopií bych řekl, že můžeme prodat. Že víc se jich asi neprodá. I těch 100 tisíc už bude prostě overkill, si myslím. A máme za předtím 1 900 000, 1 600 000. Prostě jde to strašně moc nahoru. Fakt se prodává dobře. A teďko nám tady rozpis sedí a tady ty dva chillujou. Takže my si vlastně můžeme vzít a můžeme udělat další. Tady chtějí art, tady to můžete udělat. A tady to taky. Takže to developneme rovnou a jdete. Zpomalíme, promote a můžete jet. Zatím se nám bude aspoň zvedat ta business reputace, což je super. Máme na to ještě jeden měsíc, takže to můžeme klidně pokračovat v tom i teď.
Vy sice zvládnete první odfixnout, odbugovat celý support pro 2Dčko a pak vlastně můžeme releasenout, dostaneme nějaký peníze za toho kontrakty a čus. Podíváme se, jestli už tady máme. Už je v práci, tak to je cajk. Takže další měsíc teoreticky začneme na 2D ROS 2.0. Teďkon. Zase nemáme. Zase nemáme. Kolik mám ještě kupovat? 120 tisíc. 120 tisíc posledních kopií, víc si myslím jako, že to už prostě se nemůže prodat. Teď už máme aktivních uživatelů jenom 168 tisíc. Dobrý, už je 10, už by tady měl být. Takže začni designovat. Doufám, že to bude dobře. Počkáme si na naší kvalitu, jak to bude vypadat. Great. Outstanding. Výborně. Outstanding jsme dali, takže si počkáme na ten kód. A my máme vlastně tři programátory a měli bychom sem najmout nějaký uklízeče, protože když se podíváme, tak tady už je fakt bordel. A počítače se pomalu ale jistě ničej, takže my bychom mohli zavolat call support, cleaning a maintenance. Další den máme a máme 10 milionů, což je úplně neskutečný. A teď by se nám mělo už začít dařit. Teď už by to mělo být v pohodě, protože jsme se chytli na supportu 2D. A všichni chcete přidat, to si děláte srandu, ne? 300 chceš přidat, ty jsi blázen. Ale asi jo, protože stejně máme 12 milionů, takže to acepne. O 800 budeme platit víc za vás všechny. To mi ale věci, vy tady nic neděláte. Priorita je hlavně support, aby jel, a pak až ten kód, protože support je důležitý. Máme tam 212 tisíc, což mě nějak překvapuje, že furt jde nahoru. A máme jenom 17 tisíc kusů. Takže koupíme další 100 tisíc. Ne milion, ale 100 tisíc. Zaplatíme 200, zaplatíme jednou tolik. Takže když si to spočítám, kolik prostě jsem zaplatil jenom za to, že jsem to netisknul u sebe, ale nechal jsem to tisknout, tak jsem zaplatil strašně moc peněz. Takže kdybych si to vlastně tisknul sám, tak jsem úplně za vodou. Tak teď už bych měl třeba 30 tisíc a teď mám 38 tisíc tady, nebo 30 milionů, spíš ne 30 tisíc. Takže dáme dalších 100 tisíc asi, nebo už se to snižuje, už to pomalu padá. Ale dáme těch 100 tisíc. Nemůžu počítat nuly zase. Tak jo, tak pojď. Asi zavoláme uklízečku na furt, už si sem najmeme, protože budeš chodit od 8, ne, budeš chodit od 9 do 1. A 1500, 1500, ty budeš chodit třeba od 12 do 16, takhle, asi je necháme. Necháme to takhle, máme 3, podíváme se, co nám říkají mimo naší práci. Ono to říkají 6,1. Někomu se to moc nelíbí. Protože někdo nám tu neumí dělat 2Dčko. Jasně, to je ten design. Takže ty nebudeš dělat vůbec nic. Tebe dáme rovnou educate a půjdeš se učit 2D na 6 měsíců a odpal. Už se tady teďko nepotřebujeme. Máme 14 milionů, takže prodeje zatím nepadají. Máme 66 tisíc kusů ještě, takže to si myslím, že nepotřebuje. I když budu si pro 50, no teď už to větší nebude, si myslím. Takže bychom to mohli nechat klidně takhle. A bude to úplně ideální. Podíváme se na review. Co nám na to říkáte? 6,8, 2,7 a přidá nám to když tak 0,4 kvality. OK, to by bylo na 7, něco, takže to je v pohodě. Počkáme si ještě, my stejně nemůžeme ještě, protože potřebujeme 8,7 a máme 8,15. Máme 15 milionů a zase ztrácíme prachy. Zase máme vyprodaný sklady. Takže příště si pořídíme vlastní, uděláme si vlastní jakoby místnost, kde budeme si tisknout vlastní kopie, protože takhle zbytečně proděláváme úplně strašné peníze a až bude 2D ROS 2.0, tak až bude, tak vlastně my budeme potřebovat, aby fakt fungoval a fakt jel. Takže tebe zatím můžeme vzít a poslat je na
design, aby se naučila algoritmus. Tak jeď. Funguj, funguj. Nevím, jestli jsem tě poslal na 6 měsíců, ale myslím, že jo. Kopie jsem myslím, že udělal, jo, máme jich přesně 100 000. Takže kopie máme, tady nikdo nejede. Tady furt to rozjíždí úplně neskutečně, jsou to 20 000 a on to tam rozjíždí. Zaplatí 20 000 za rozvoj vlastně našeho marketingu. Ani ne, on to ani nestíhne, on dá za 14 000. A prostě když se podíváme, tak my jsme furt v zisku. My furt vyděláme 1,5 milionu, furt stabilně, každý měsíc prostě 1,5 milionu, což je neskutečný obrat. Takže tady ještě uděláme další 100 000 a máme 1,100 000. 1,600 000 jich ještě můžeme vzít. Podíváme se, jestli to nedá někam portnout na další... Ty vole, ono se to dá i portnout dál. A první měsíc, co my proděláváme, co se vlastně asi něco neprodalo. Sales za April, July, OK. Takže minulý měsíc jsme neprodali vůbec nic, což je divný. To je velice divný. Když jsme se to portli ještě na další platformy, aby to fungovalo. Ale OK, to nevadí, vůbec nevadí. Protože my to ještě zvládneme. Business reputaci máme v pohodě. Tady zvládáme bugy, jasně, marketing. Pošleme další press build, protože nás čeká 120 000 a úplně to jede nahoru, úplně fakt jako totálky bomby. Protože 2D editor umíme na 6 hvězdiček a máme 4 miliony prostě lidí, co na nás fakt čekají. A jsou fakt z toho hrdí. My teda platíme zhruba 27 000, což je ještě v pohodě, to se ještě dá úplně v klídku zvládnout. Podíváme se do novin, blablabla, press build name here, blablabla, jo, ty vole, fakt jsou dobrý, OK. To vůbec nevadí. Pošleme to dál, další měsíc, takže už máme august, takže už se to blíží. Můžeme najít až 1,500,000 lidí, takže já si myslím, že tady je to ideální to ukončit. Aby jsme byli fakt natěšený, co nám jakoby řeknou. Protože můžeme posílat další, už máme skoro 300 000 lidí, co na to fakt čeká prostě a bude to nehorázný. A myslím si, že než to pošleme dál, takže bychom to asi měli tady ukončit. Takže dámy a páni, tohle je ode mě všechno. Doufám, že se uvidíme u dalšího dílu, tady ten díl byl trošku chaotičtější si myslím, ale myslím si, že se uvidíme i dál. Pokud vás tohle série bude bavit, tak budu velice spokojený, protože mě tohle hra strašně moc baví. Takže doufám, že se uvidíme i na streamu, tady se mějte a zatím čus!